Nazdar 3D tiskaři. Byl tady jeden zákazník a ptal se mě, jestli jsem zkoušel vytisknout toaster torture test na bambulapce a jak se to vytisklo, jak rychle a tak dále. Já jsem říkal, kurňa, toaster torture test jsem ještě netisknul. O co jde? Je to známý, je to jeden z těch známějších mučících testů 3D tiskáren. Je to takový toaster, je tam spousta dílů, tiskne se to v kuse. Je tam několik pasáží, které tiskárnám mohou a často dělají problémy. Aby se ty věci v sobě točily, to pak uvidíte. Tady jsou pak takové zákeřné tady ty převisy. Jo, z druhé strany tady je pak páka, která když se zmáčne, tak ty toustry vyskočí nahoru. Tady je taková věc, kdy jsou takové posuvné díly a to číslo označuje vlastně mezeru mezi tím pláštěm a mezi tím posuvným dílem. Jo. Většinou fungují 0,3, 0,4, 0,5, 0,2 zřídka. 0,1 velmi zřídka, jo, tam se to snadno slepí, jo, ono to někdy stačí tady dole pak uvolnit, jo, tady jsou takové převisy, na kterých se to tady většinou jako spojí, jo. Celkově je to poměrně takový náročný tisk, jo. Doba tisku na vrstvu 0,2 tady toho dílu, který, to je docela slušný kus tisku, 100 až 30 gramů, tak většinou. Tak doba toho tisku bývá takových na běžných tiskárnách, dejme tomu 15 až 18, někdo to tiskne i díl, jo. Viděl jsem nádherné toaster testy vytištěné, ale když jsem se ptal, jak dlouho se to tiskli, tak říkali 25 hodin, jo. Tak jasně, když jede to celé 30-40 mm za vteřinu, tak to vypadá krásně, ale, že? Takže já jsem si řekl, že to zkusím na bambulapce vytisknout první rychleji, pak trochu pomaleji a pak když tak trochu jinak. Nečekám, že to bude i na ty vysoké rychlosti prostě perfektní, jo. Skutečně ten test dokáže, ono taky hodně záleží na tom filamentu, jo. To je zkrátka skutečně náročný tisk, kde se projeví. Je tam spousta míst, kde se dá projevit a mnohokrát, jo, že to třeba jednou to vyjde, po druhé už to nevyjde, podle toho, z jakého směru ta hlava jede a tak dále, jaký je nastavený zadhok. Čili nečekám, že to bude perfektní, jde mi prostě o to, jak se to vytiskne. Jo, jestli to bude katastrofa, anebo jestli to bude ucházející. Jo. A samozřejmě to nechci tisknout, víte co, kdybych to tady pustil na bambulapce, dejme tomu 50 mm za vteřinu, vnější parametry 25, tak si jsem takřka jistý, že to bude super. Jo? Pak to, jestli se mi to tady třeba na té 0,1 propojí nebo nepropojí, jo? To už spíš třeba záleží na tom, potom, když to tisknete takhle pomalu, jak máte nastavený šev, jaký máte případně přesah do švu, jaký je tam vibe, jestli nemáte trošku přeextrudováno, jo. To už jsou takové detaily, které jsou spíš o filamentu, teplotách, nastavení a tak dále, než o té tiskárně, jo, jako takové. Ale ano, jsou tiskárny, kde i když to nastavíte krásně a tisknete pomalu, tak ten torture test třeba nedopadne, i když jedete pomalu, nedopadne bůh ví jak. Takže, jak to mám nastavené? Klasické PLAčko, jo, tam nic speciálního není. Vrstva 0,2, šířky perimetru, nic zajímavého. Pozice švu zarovnaná. Slicuju to v Orca Sliceru, protože v Orca Sliceru má možnost nastavit rychlost pro krátké perimetry. Jo. Ale tohle úplně stejně by fungovalo v Bambustu. Čili vrstva 0,2. Dva perimetry, 4 spodní, 5 horních vrstev, 15% infilm mřížka. A rychlost, ta nás samozřejmě zajímá, že? První vrstva 50 mm za vteřinu, výplň první vrstvy 105. Teď vnější perimetry 200,
400, jinak všechno v podstatě vnitřní stěny 400, vnitřní výplň 400, vnitřní plná výplň 400, horní plocha 250, výplň mezery 350. Mám tady pak i zpomalení u převisu a mám tady zpomalení pro perimetry menší než 5 mm, zpomalení na 40%. 40% toho, co by se zrovna jelo. Pokud ten krátký perimetr bude vnitřní perimetr, tak se pojede 40% za 400. Když to bude ten krátký perimetr vnější perimetr, tak se pojede 40% za 200. Jo? Akcelerace. Normální tisk 15 000, pojďme na to. Vnější stěna 5 000, vnitřní stěna taky 5 000. První vrstva 1000, rychloposun 15 000. Jo? Ještě k těm rychlostem s tím samozřejmě souvisí i nastavení filamentu. Takže u toho filamentu, jak jsem říkal, nic speciálního, tak si to jenom ukážeme. Minimální čas vrstvy 4 vteřiny. Jo? Kdybych tady dal minimální čas vrstvy 30 vteřin, tak a samozřejmě průtok. Průtok tady mám 19 mm kubických. Jo? První, ten toaster, budu tisknout. Mám tady ještě Eco PLA od 3D Fox, čili levný filament 315, 330 korun kilo, včetně DPH. Opravdu levný filament, jo? A budu tisknout s ním tenhle opravdu náročný test, jo? Takže si to dáme naslajsovat. Jak jsem říkal, doba tisku 12 až 18, 12 až 20 hodin podle nastavení, spíš těch 15 až 18, jo? Když to někdo nastaví rychle na nějakém slušném průšoví nebo tak, tak se dostane kolem těch třeba 8-10 hodin. Jo? Záleží na výšce vrstvy, perimetry a tak dále. To už si vyzkoušejte sami. Každopádně ten čas 5 hodin, co nám to tady ukazuje, tak je skutečně na toaster torture test, jo? Tak je skutečně vynikající. Jo? To je skvělý čas. OK, tisk podložky. Já tady najdu nějakou tiskárnu online, tahle mi ještě tiskne, tak jak to vytiskne, tak to tam pustíme. Tak tady už to jede. Při těch vysokých akceleracích, těch 15 000 a víc, už je ta bambulapka opravdu hlučná, ale to je hold. Cena za tady ten fičák. Předpokládám, že na tyhle rychlosti bude ten toaster bezchybný, jo, ale jde mi o to, jak prostě dopadne. No, uvidíme. 93%. Zatím to vypadá dobře. No, už to bude. Ještě zbývá 20 minut. No, dobře. 5 hodin 14 minut, krásný čas na toaster. 5 hodin 14 minut, ale taky to bylo dost rychle a nemusí všechno fungovat, jak bychom si představovali. Tak já si to dám někam na stůl a podíváme se na to. Tak. Já to sloupnu. Okay. Tohle chodí bezchybně, ale to chodí vždy. Mě zajímají spíš tady tyhle ty převisy velké. No. Slušný.
No, tady jsou prostě velké převisy a víme, o jakých rychlostech se bavíme. To jsme si ukazovali. Tohle funguje. Tady ty šoupátka, ukaž. Jo. Tady už ne. Jo, ještě jo. Když jsem ho spíš probořil dovnitř. Tak se mi podařilo rozhýbat i tu 0,2. Nebyla chycená jenom tady v první vrstvě. S těma oporama. Takže to jsou vlastně výborné výsledky. Ta 0,2 funguje málo kdy. Přeměřoval jsem i velikost a sedí to, myslím třeba tady tu šířku, sedí to seti, třeba 2-3 setiny. Super, jo. Není to dokonalý výtisk, jo. Vidíte, mám to natočené, tak by vylezly vrstvy, ale na tu rychlost v podstatě třetina až čtvrtina času je to výborné. Tak jo, to byla tahle rychlá věc. Pojďme si to zkusit, jak jsem říkal, ale trošku zpomalit. Jo. Přidejme třeba tak hodinku, dvě a půl tisku v zájmu zvýšení kvality. Já to tady mám nachystané a uložené a je to tady tento toaster test. Tak, a co se změnilo? Jednak se změní filament, budu to tisknout z jiného filamentu, protože ten byl už mi došel. A kvalita, vrstva stále 0,2, podívám se, co jsem změnil tady. Tady jsem ve filamentu jsem nezměnil nic, ale určitě jsem změnil rychlosti. 50-105, fajn, ale vnější stěna jenom 75. To je tak. Vnější stěna jenom 75. Pořád pro některé lidi může znít divně. Jenom 75. Vnitřní perimetry 200. Vnitřní výplň 200. Vnitřní plná taky 200, horní plocha 150 a zase je tam zpomalení na 40% na malé perimetry, kde hranice je 5 mm. Zpomalení na 40% na malé perimetry, jo. Zase jsou tam nějaké ty převisy zpomalené a taky jsem trochu stáhnul ty akcelerace. Stažením akcelerací zase protáhnete ten tisk, jo, dáte tomu víc času. Já někdy, když chci zpomalit, tak na rychlosti nesahám, jenom stáhnu akcelerace. Jo. Normální tisk 10 000, vnější perimetry 3,5, vnitřní stěna 7 000, tam jsem to zase přidal. A jinak tady asi nic zajímavého není. Tamto jsme měli kolem těch 5 hodin, uvidíme, jak to vyjde tady, já to samozřejmě vím, že já to mám nachystané. A podíváme se na to. Takže tam jsme měli 5 hodin, 5 minut, bajvočko, 5 hodin něco, jo. A tady jsme na 7 hodin něco. Čili jsme přidali z 5 na 7 hodin a uvidíme, jak se nám to vytiskne. Tak, máme vytištěno. No, vidím, že to je opravdu kvalitnější. Jo, je to vidět. Tak je to, tisklo se to díl nebo déle. A kaš, OK, tady, ono se to musí tady u té, no to musím uvolnit, ono je to tady vždycky spojené, tady dole, co bude uvolnit, tohle je úplně bez problémů, tohle taky, ježíš. Tak, převisy jsou tady, řekl bych, takřka excelentní. Tohle určitě taky funguje. Jo. No a ještě zkusím rozhýbat tady ty západky.
Tak se mi povedlo rozhýbat i tu 0,1 s trochou hrubého násilí. No. Jinak i tady ty nápisy jsou, já vypnu světlo. Jich řekl. Bych řekl moc hezké. Nejzrádnější bývají tady ty převisy. Tady, jak jsem tu jedničku doloval, tak jsem tady tu nožičku ulomil. Ono to bylo spojené tady dole. Na první vrstvě, pak na tom převisu. Ta mezírka tam byla, ale vlastně bylo to propojené dole. Sárinko, chceš hračku? Hele, dívej se, to je takový toaster. Dívej, tady tímhle. Tímhle zatočíš. No, tady tím zatoč, tímhle kolečkem, a to odemkne i tohle kolečko. Zatoč s ním. Hele, takhle se tam, ne, to se takhle chytne prstama, vidíš? No, a zatoč. Vidíš, jak se to odemklo? Jo. A teď to můžeš, jak to odemkneš, tak to můžeš otevřít. No, zatoč, a teď se to takhle otevře. Vždyť. Co to je? To je takový test tisku, víš? Tady jsou dírky a tady jsou převisy. To je takový toaster na toasty. Tady je taky takový zámek. Zkus to otevřít. No počkej, první tady. Otevři to tady ještě na druhé straně. Tím zatočením tím kolečkem. No, teď se to dá otevřít. Tady jsou takové... Hele, to se dá takhle vytáhnout nahoru kousek. Vidíš? A ty si chceš zatáhnout za tu páku. No tak, zaber. No, máš tousty. Dobrou chuť. Dobré? Jo, dobré. Tak jo, takže pomalejší byl překvapivě hezký, hezčí, ale ani ten super rychlý, že, nebyl k zahození, že, co bych na tom před pár lety dal, kdybych takhle tiskl toaster torture test i třikrát pomalej. No. Pojďme to tady udělat trošku zajímavější. No, zkrátka docela dobrý toaster torture testy, ale tiskneme na Bambulabce s AMS. Tak co to trošku kořenit? Protože tu mám různé filamenty, tohle jsou dva filamentum a tohle je CTech Premium. A protože je to takový tisk, jaký je, tak jsem si předtím udělal, využil jsem funkce sliceru, v tomhle případě Orca sliceru, a udělal jsem si kalibrace pro všechny čtyři barvy. Protože normálně, kdybych dal tisk s kalibrací, tak udělá kalibraci z první použité barvy a tu hodnotu pak použije na ostatní filamenty. Ale ty hodnoty samozřejmě mohou být a často jsou trošku odlišné. Většinou to nebývá nic dramatického, ale u takových tisků, kde se řeknu, že to radši udělám, tak tady ta možnost je. Čili teď mám udělané kalibrace pro všechny čtyři filamenty a teď si ty hodnoty, případně i pro budoucí použití, ty hodnoty, ten K-faktor, tu hodnotu toho předstihu, tlaku, jo, abychom neměli přextrudované rohy. Prostě tak, aby to bylo tak, jak to má být. Čili s využitím lidaru, že jsme udělali tuto kalibraci. Tady tohoto, kdyby mi to na něho zaostřilo, tak si tyto hodnoty teď do počítače, do sliceru, mohu uložit, nazvat si to podle filamentu a použít v budoucnu. A tady vidím, o kolik se mi ty hodnoty liší. Filamentum, vidíte, jedna barva 0023, druhá 0018, žlutá CTech 033 a tady 025. Čili někde ty dvě setiny, ten rozdíl asi nehraje roli, ale rozdíl 0,18 a
0,33 to už třeba může případně být znát. Jo. To neznamená, že tohle je nezbytné, ale když tady tu funkci mám a když chci tisknout takovou věc jako Toaster Torcher čtyřbarevně, tak proč bych to trošku nepodpořil. A tady na panelu tiskárny už vidím ty hodnoty, že je mám použité. Tady mám ten barevný, ty barvy jsou velice zhruba, jo. Tady mám ten barevný Toaster Torcher test nachystaný. Vyšel jsem v podstatě z těch rychlostí, co jsem měl na ten pomalý. Výsledná doba tisku samozřejmě bude úplně někde jinde. Jo? To tak prostě je. Proč? No, protože výměny strun, jo? Výměny materiálu. Jo? Ale ty rychlosti tady vidíte jsou stejné. Obarvoval jsem to na úrovni objektů a tady jsem s jedním modifikátorem obarvil tady to logo. Jo, na modrou kuši. Já to naslajsuju. Podíváme se, kolik tam bude výměn objektů. Výměn strun, rozumě těma. Tak, ukaž. No, jeden den a něco, nám to ukazuje, jeden den a jedna hodina nebo dvě hodiny. Ale co mě zajímá, je tam celkem 612 výměn filamentů. Jo. Z toho jednoho dne nám sežere ty blinky. Třeba jenom přejezdy 5 hodin, čistící věž 6 hodin. Vnější stěna 4 hodiny, vnitřní stěna 2. Často se setkávám, no ale na ty barevné tisky to trvá hrozně dlouho. No, trvá. Zadám výměny filamentu. Potřebujete vytáhnout jeden filament, zavést druhý filament, propláchnout trysku, zajet trysku, pak to tam najede, udělá to 3 dňupky a zase zpátky. A co s tím? No, to je jednoduché. Pokud ty více barvy vyloženě nepotřebujete, tak prostě více barevně netiskněte, jo, to je, každý by chtěl tisknout čtyřbarevně a tisknout stejně rychle jako jednou tryskou, jako jednou barvou, ale to zatím prostě nejde, to zatím nemáme takovou technologii tady v FDM tisku, jo, samozřejmě jsou jiné pokročilé technologie barevného tisku pro barvování hmoty, já nevím co, ale to je mimo naše běžné hladiny, jo. Čili chci říct tohle, často se s tím setkávám, že zákazníci, jakoby, nebo nejenom zákazníci, jo, prostě tiskaři, kritizují vícebarevný tisk a přiznávají, že ho ani tak moc nepotřebují, jenom se jim to líbí. Když se vám to líbí, tak hold musíte zaplatit tu cenu. Jak tu virtuální, tu časovou, tak tu reálnou, protože je tam samozřejmě i spousta odpadů. Tak to prostě je, jo? Pojďme se podívat, jak se nám to tiskne. Dneska ráno jsem přišel a tisk byl pauznutý, protože zafungovala spaghetti detection, na podložce byla, vlastně někdy se stane, že ten smotek nespadne dovnitř, ale zůstane na podložce a tady je vlastně to, co způsobilo pauznutí tisku. Takže jsem to odstranil, dal jsem pokračovat, už tiskne dál. No. Takže smíšené pocity, na jednu stranu sakra, na druhou stranu no dobře, že tak. Protože taková věc, kdyby to nabrala tryska, samozřejmě dokáže třeba urazit nějakou tu drobnou část. Tak jsme v 35%, 16,5 hodiny ještě zbývá. Zatím bez ztráty kytičky. Dokonce bych řekl, že je to moc hezké. Samozřejmě netuším, jak ty díly v sobě budou chodit, jo. Hlavně tam ty šoupátka tam vzadu. Tady vidím podle povrchu, že by to možná chtělo trošku menší extruzi, ubrat materiálu 4% ještě, ale jde teď spíš o to,
jestli se ten toaster z těch čtyř barev vůbec vytiskne, jestli budou fungovat i kolečka, což předpokládám, že budou, jak se to na sebe všechno napojí. A tady ty šoupátka, jestli budou chodit ty 0,5, 0,4, 0,3, 0,5, 0,4 budu spokojený, když bude chodit i 0,3, tak to budu brát jako bonus. Jo, protože vidím tam taky na tom, že to je trochu přeextrudované. Ono by chtělo by to tam pustit z bambulab filamentu, který je opravdu, musím říct, že asi za ty prachy stojí. Je to dražší filament, ale zatím, co jsem tiskl z bambulab filamentu, tak ty výtisky vypadají no excelentně. Ale tohle je filamentum, to je určitě taky kvalitní materiál, a pak Čína. Takže kombinace. Takhle dělám DPHčko a najednou mi na bočním panelu vyskočí tisk pozastaven, špagety defekt, nebo prostě špagety byly detekovány. Tak se na to podíváme. Zároveň mi samozřejmě přišla i zpráva na mobil. Tak kde máš ty špagety? Aha. Jo, tady vytáhl z propadla nějaký zbytek a hned to tiskárna detekovala, že na podložce je něco, co tam nemá dělat. Co dělat? Tohle je prozatímní stav. Jo, takže stolika smotků, zatím poprvé to vytáhl na podložku. To se prostě občas stává. Jo, to se stane, ale od toho je i tato funkce. Ono by se nejspíš nic nestalo, jo, bylo to bokem, ale taky to může být někde, kde to nabere tryska. To se prostě stává. Takže to zafungovalo. Takže já tady teď dám, nebo na mobilu, nebo na počítači, nebo na tiskárně dám rezume a jedeme dál. Tady si dám clear, že to je vyřešeno. A tiskneme dál. Tak ještě zbývají 4 hodiny, stále tiskneme. Všiml jsem si jedné chybičky. Tady se posvítím na to. Tady se odlomila jedna ta příčka. Ale kdy a jak takhle? Netuším. Jo. Ale pro boha, tiskneme 4barevný toaster torture test. Já ji tam pak chytnu dvouma kapičkama vteřinového lepidla. Protože se vytiskla jenom se jakoby v úplném závěru, možná i ulomilo něco jiného při přejezdu, co já vím. Takže to tam pak chytnu. Jinak ty převisy, jo, vypadají skvěle. Kolotoč se stále točí. Máme dotištěno. Tady jsem to taky ručou udělal. Tady to chodí už teď. A musí to první sloupnout. Ta 0,1 nepůjde určitě. Ta 0,2 nevím. Když půjde i 0,3. Tak to bude OK. No, musím to první sloupnout. Opravit. A co k tomu patří? A je na to potřeba myslet. A moc nad tím nebrečet. Buď chcete, nebo nechcete. Je tady tohle. Jo? Nemá význam se nad tím pohoršovat. Pokud se vám to nelíbí, tak více barevně netiskněte. Mě fascinuje, když někdo říká, že to je neekologické, když tiskne třeba barevné ještěrky. Že to je neekologické, že z toho tolik odpadu. A ty ještěrky jako co, jo, jak kdyby ti lidi tiskli srdeční chlopně nebo baobaby, jo, sazenice baobabů. Ne, v podstatě planetě je úplně jedno, jestli ten filament skončí ve formě odpadu, anebo ve formě nějakých ještěrek, jo. A to je jenom můj nepodstatný názor, jo. Pokud chcete chránit planetu, tak více barevně tiskněte skutečně jenom věci, které té planetě pomůžou nebo jsou nezbytné, jo? Ale fakt, jestli vytisknete tohle ještěrku, nebo jestli to skončí v odpadu, je podle mého nepodstatného názoru z hlediska ochrany přírody úplně jedno. Tak, jdu to sundat.
Tak. Tady. Tahle 0,5 je taková rozklepaná, protože evidentně se uvolnila na podložce a pak při tom tisku, jo, se prostě hýbala. Každopádně samozřejmě 0,5 samozřejmě pohyblivá je, 0,4 taky, tady ta se taky trochu hnula. 0,3 taky je pohyblivá. Akorát to teď jednou rukou se mi to blbě dělá, jo. 0,2 taky. A světezbor se stuhá, ale je pohyblivá i ta 0,1. Jo, to musím takhle ze spodu zatlačit. Ale hýbe se to. Takže... Jo, tady je ten segment, ten jsem tam udělal ručo. Tu barvu. No, takže to bude... K tomuhle videu asi všechno, jasně, kdyby se to tisklo třeba pomaleji a z lepších filamentů, dalo by se to ještě ladit, ale myslím si, že na to, o jaký tisk jde, viděli jste počet výměn materiálu a tak dále, je to vlastně velice solidní výsledek na ty rychlosti a na to, že jde v podstatě o 3 verze filamentu, 3 druhy filamentu, tak slušný. No. Takže to je zatím všechno, tolik teď k torture testu. Já vám děkuji za sledování a samozřejmě byste chtěli 3D tiskárnu a nejenom bambulapku, jo? Kontakty máte pod videem. Díky, mějte se, ať vám to tiskne. Čau.